Takže já to vlastně na tentokrát to bude jedna hra, která se jmenuje Tip Soccer. Je to pro dva nebo pro jednoho, to je vlastně no. Teď vám ukážu jenom tu hru, protože ta je tak slabá, že by to můj mobil teoreticky mohl utáhnout, hrát a ještě natáčet. Takže jeden player, protože takhle později u nás to máš být nemůže. A lag. Lagy. Aha, proto, protože já to měl stoplý, lol. A to mi taky dali gol, lol. Takhle vyletíme do vzduchu, to bude nejvíc logické. Jak to, že už nemám toho? What? Já už mám jen brankáře. What the heck? Hacker, antik, not back. Lol, oni si dali vlastně. Já nevím, jak si dali gol. Money, think fine. No, nebudu zpět. Zase si dali vlastně. OK, už mám útočníka. OK. What the heck? Boom. Jo, teď by ještě to, ne, jsem dal. No, oni si dávají vlastně, jak to vlastně ani tady můžu stát, ale oni si dají vlastně, jak ne, prostě boom. Jo, měl bych natáčet kapa. Oh, to čo to bylo? Don't give luck. Natáčím. What? Viděli jste to? Doufám, že jako jste to viděli. Francie. OK. Kapa, já tlačí, já jitter klikuju. Out. Tlesk. Kapa. Já tady tu hru už trénoval. Jakože jsem jí chvilku hrál, 10 minut, tak. A trénoval jsem a teď se mi nepovede žádný skill. Si dáš vždycky gol, ne? Prostě. Lel. Viděl! Já dal nůžky ze zadu. Kapa. Wanna break some noise? If money anything fine. Nope. Jak prostě nejprdím. Si dali vlastně. Já tam kopnu, oni si mezi tím dají sami vlastně. No to by to pro tohle tu okázku bylo všechno, tak čau.